Ale vyhovíme lidé rozuměli. Já nevím, přátelé, jestli jsme tomu rozuměli, ale vypadá to opravdově, že slečna tomu rozuměla. Já jsem ještě nic neřekl. Pojďme teda si říct, kdo to vyhrál. Kdo hlasuje po mý levici, začínal jako první Marek, křičí teď. A kdo hlasuje tady pro Kubu, křičí teď. Tak samozřejmě já si myslím, že to je jasný, tady Kuba vyhrál se svým přítelkyní, každopádně vás odbyčím určitě. Dodržte chviličku, pojďte za mnou dozadu, jak vám přeju příjemnou zábavu a za chviličku si dáme další soutěž.